vítám vás u dalšího videa a dneska to bude video, jak nakreslit koníka, nebo jak já kreslím koníka, no. Nejdřív rada na takový, prostě dát si všechny barvičky, tušky, gumy do, takhle si vázat do gumičky, je to vlastně, já to mám jako vlastně barvy na koníky, prostě všechno, co je potřeba, takže tam tuška, hnědé barvy, černé, jako žluté trochu a tuška nahusím to. Takže jdeme na to. Byla to teda pořádná fuška, dalo mi to tak, já nevím, tak 15 minut určitě. Není to úplně geniální, ale tak. Má to být tenhle koník, jo, korny. No tak jako, myslím, že se dá. Tak doufám, že se video líbilo a ahoj.